Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u posledního letošního vydání zpravodajství Strakonické televize. Zastupitelé města schválili rozpočet na rok 2017. První krampus ve Strakonicích byl úspěšný. Strakoničtí hokejisté vyhráli nad Radomyšlí. Na prosincovém zasedání městského zastupitelstva schválilo všech 19 přítomných zastupitelů rozpočet města na rok 2017. Rozpočet města Strakonice na rok 2017 počítá s příjmy ve výši 447 milionů korun a s celkovými výdaji 475 milionů korun. Schodek činí 28 milionů. Splátky úvěrů si z rozpočtu ukrojí 43 milionů korun. Na druhé straně rozpočet počítá se 71 miliony korun z minulých let. Díky ekonomickému šetření vedení města v uplynulých 2 letech bude možné v rozpočtu na položce výdaje zahrnout i větší investiční akce, jako je podílení se na výstavbě severního dopravního půloblouku, rekonstrukce, celková rekonstrukce ulice Krále Jiřího z Poděbrad, kde by měla být zrekonstruovaná vodohospodářská infrastruktura, veřejné osvětlení plus samozřejmě celkový povrch ulice. V řádu se jedná o několika milionovou investici. Rozpočet města počítá i se stavbou kanalizačního sběrače na Volínské ulici za 35 milionů korun a s dotací pro Strakonickou nemocnici ve výši 400 tisíc korun. Tyto prostředky jsou vázány na zakoupení dializačního přístroje. My jsme slíbili, že nemocnici podpoříme a nyní se nám naskytla příležitost v napjatém rozpočtu sehnat peníze. A bylo to úsporným opatřením zase z jiné investice, takže 400 tisíc jsme nemocnici schválili, velmi rádi a doufám, že to i potvrzuje myšlenku, kterou jsme říkali, že chceme spolupracovat s nemocnicí, rádi podpoříme. A samozřejmě není to lehké, rozpočet je obrovsky napjatý, ale přesto i dál budeme schánět nějaké prostředky, čím bychom ji dál podpořili. V diskusi k rozpočtu zastupitelé žádali podrobnější vysvětlení k několika naplánovaným výdajům v příštím roce. Konkrétně šlo o více peněz pro Strakonickou televizi, která počítá s částkou 1 600 000 korun. Navýšení zdůvodnil ředitel Městského kulturního střediska a jednatel Strakonické televize František Christenbauer. Strakonická televize pracovala dříve s rozpočtem přibližně 2 milionů korun. My jsme do této doby pracovali přibližně s rozpočtem polovičním. Nicméně na příští rok v rozpočtu byla tato částka navýšena na 1 600 000, kdy jsme premiérově spadli do placení DPH, čili rovnou 21% musíme z této částky odečíst. A další platby nás čekají takové, kdy jsme zaplatili novou licenci, a zaplatili jsme také licenci za pozemní a digitální satelitní vysílání, což je cirka částka 370 tisíc. Také částka 3,5 milionu korun na zajištění oslav 650. výročí založení města se některým zastupitelům zdála zbytečně vysoká. Ano, do rozpočtu roku 2017 dostalo Městské kulturní středisko 3,5 milionu korun na uspořádání slavností města k 650 letům. V této částce je zahrnuto jak celkové slavnosti města, x doprovodných akcí napříč celým rokem a je tam samozřejmě zahrnutá i propagace města Strakonice, včetně upomínkových předmětů. V případě, že bychom tuto částku nedočerpali, určitě bychom ji použili na další rok na Mezinárodní dudácký festival a tato částka by vlastně přistála na účtu dudáckého festivalu. Zastupitele zajímalo i přestěhování městského informačního centra z budovy městského úřadu do prostor zámku, kde zatím fungovalo informační centrum v cestovní kanceláři ČAO. Záměrem k přestěhování infocentra do prostor zámku po bývalé galerii muzea
je to, že chceme uvolnit prostor stávajícího informačního centra pro vznik recepce městského úřadu. A to za účelem toho, že občané by si zde mohli vyřídit základní náležitosti, které běžně využívají nebo zařizují na úřadě, což je ověřování podpisů, podání určitých záležitostí na podatelnu. Pravděpodobně by součástí bylo i poplatky, pokladna, poplatky za psa, poplatky za zábor prostoru, za svoz odpadu a tak dále. Další důvod je v jiném pohledu radnice na fungování informačního centra. To informační centrum v minulosti nefungovalo tak, jak my jsme si představovali, myslím tím teď informační centrum na Hradě, na zámku. Proto jsme se dohodli s panem Havlem, který to informační centrum provozoval, že ukončí tuto práci pro městský úřad a radnice si to bude provozovat sama v těch prostorech té bývalé galerie. Zároveň by tam současně mělo být nebo vybudováno i informační centrum pro seniory a bylo by to tak nějak pohromadě pospolu. Podle dohody s městem cestovní kancelář ČAO zůstává dál ve stejných prostorách v zámku, kde nyní sídlí. Rozpočet města na rok 2017 byl po diskusi jednomyslně schválen 19 zastupiteli, kteří byli na prosincovém zasedání přítomni. Všichni k němu přistoupili odpovědně, i když s různými výhradami. Rozpočet města je pro osud města v novém roce důležitý, když je schválený. Mimo jiné město funguje v normálním režimu, může žádat o dotace a je to určitá jistota, můžou se připravovat investice. Samozřejmě ve schváleném rozpočtu hlasoval jsem pro něj, ale je tam celá řada věcí, které jsou záležitostí současné koalice a jsou poměrně nešťastné. Je tam celá řada věcí, které zřejmě se stejně nepodaří letos nebo v příštím roce zrealizovat a zůstane zase zbytek do dalšího roku 2018. Prostě radnici se nedaří investice dotahovat, vypisovat, takže ty peníze, které jsou v rozpočtu z minulého roku, zůstávají. Rozpočet je opravdu jenom plánem na ten další rok. V průběhu roku je naprosto běžné, že se dělá velké množství konkrétních změn. Jak už tady bylo řečeno, je jich většinou mezi 100 a 150, je to naprosto obvykle. Tohle to je nějaké vyjádření priorit města a takhle bych to taky vnímal, ten předložený rozpočet. Může být diskuze opravdu o tom, jestli máme mít plánované oslavy za 3,5 milionu, ale na druhou stranu si znova, jak jsem říkal už předtím, myslím, že operativní změny prostě v tomhle tom stejně udělají své, takže teďka ta položka 3,5 milionu, jestli bude vyčerpaná nebo nebude vyčerpaná, není to v tuhle tu chvíli důležitý, je jenom třeba hlavně počítat s těma akcema jako takovýma. Já jsem velmi mile překvapen, že prošel, protože samozřejmě měl jsem výhrady, nicméně ty výhrady byly kosmetický a zdá se mi, že je lepší, aby rozpočet byl schválen a skutečně se realizoval a nemuselo město být v provizoriu. Proto jsem rád, že prošel schválením. Pro mě to byla skutečně čistě ta obava, aby jsme byli schopni ufinancovat celý rozpočet, to znamená, aby jsme příjmy měli skutečně v té výši, které jsou deklarovány. Tuhle tu obavu mám a věřím, že Rada města prostřednictvím skutečně sledování, detailního sledování rozpočtu případně bude výdaje korigovat tak, aby jsme se nedostali do minusových položek. Než byl rozpočet města na rok 2017 doporučen zastupitelům ke schválení, byl projednán v Radě města a ve finančním výboru. Po dobu 15 dnů byl také vyvěšen na úřední desce, aby se k němu mohli občané vyjádřit. Na předvánoční stáži amerických studentů ve Strakonické nemocnici byli studenti a studentky nelékařských zdravotnických oborů Univerzity DePaul ze Chicaga, která se řadí mezi nejlepší univerzity ve Spojených státech. 25 budoucích amerických zdravotních sester a bratrů si ve Strakonické nemocnici prohlédlo oddělení dialýzy a neurologie, podívalo se do porodnice, na pediatrii a na oddělení následné péče. Velmi je zaujalo dětské centrum Jihočeského kraje a Baby Box. Studenti na besedě se starostou města Břetislavem Hrdličkou přiznali, že současným velkým problémem amerického zdravotnictví je nedostatek zdravotních sester. Mají tedy podobné problémy jako my.
Krampus je alpské strašidlo, které se objevuje v adventním čase. Tato starověká tradice vznikla v rakouských Alpách a postupně se rozšířila i do dalších zemí. Nyní dokonce i k nám. První Krampus ve Strakonicích vidělo možná 15 000 lidí. Krampus je alpské strašidlo, které od čerta těžko rozeznáte. V mnoha alpských vesničkách a městech jsou pořádány takzvané krampuslafy, neboli průvody skupin krampusů, které mezi sebou soutěží například o nejlepší masku nebo kostým. Jejich masky jsou vlastně taková malá umělecká dílka. Jsou ručně vyřezávané ze dřeva i ručně malované. Každá maska má pravé, většinou kozí rohy. Kožichy jsou z kůže horských koz nebo ovcí. Takový správný krampus má kolem pasu připevněný kravský zvon, aby jeho zvonění zahánělo zlé lidi. Na první strakonický krampus přijelo 6 skupin. Zvodňan, Tábora, z Prahy 2, Kaplice a Rakouska. Průvod asi stovky čertů začal na Velkém náměstí, prošel se Lidickou a Ellerovou ulicí až na prostranství pod hvězdou. Tam na diváky čekala ohnivá show a módní přehlídka vybraných krampusáckých kostýmů. Tečku za prvním krampusem ve Strakonicích udělala kapela AC/DC Czech Revival. Krampus pořádalo Městské kulturní středisko ve Strakonicích za podpory všech složek bezpečnostního záchranného systému. Všichni, kteří do toho mají co dočinění nebo s tím mají co dočinění, tak nám v tom velmi významně pomohli a myslím si, že to bylo i při organizaci a při průběhu celé té akce velice znát. Pořadatelé chtějí tuto akci opakovat i příští rok a zároveň odstranit všechny chyby, kterých se při prvním organizování krampusu dopustili. Nám ta akce strašně pomohla, já doufám, že to návštěvníci viděli podobně jako my, to, co nám se nelíbilo, taky nám hodně lidí vlastně už napsalo všechny ty možné vzkazy, co jsme udělali špatně a co by se nechalo zlepšit, za to jim samozřejmě všem děkujeme. A pokud to budeme dělat, a jakože jsme se už rozhodli, že ano, tak na té přípravě začneme opravdu už teď. A ještě malý dodatek pro úplnost. Svátek krampusů je 5. prosince, ale po horských vesničkách a městech chodí většinou od listopadu do ledna. A pojďme ke sportu. Na ledové ploše Strakonického zimního stadionu se odehrál poslední podzimní zápas sezóny. Strakonický tým v červeno-bílých dresech nastoupil v 13. kole krajské hokejové ligy proti Radomyšli, se kterou v této sezóně už jednou prohrál. V utkání plném emocí často docházelo k vyloučením a osobním trestům. Zápas se ale lépe vyvíjel pro domácí tým, který po druhé třetině odcházel do kabin s výsledkem 3-1. V poslední třetině sice hosté náskok snížili, ale dohonit ztrátu se jim nepodařilo. Strakoničtí vyhráli nad Radomyšlí 4-2. V obloukové hale ve Strakonicích se uskutečnil další ročník vánočního turnaje ve florbalu o Zlatou Vánočku. Je to pátý ročník a letos to máme obohacen tím, že je to charitativní akce. Takže výtěžek z této akce půjde dětskému centru i českému kraji. Každý, kdo se vánočního turnaje zúčastnil nebo se na něj přišel podívat, mohl dětskému centru finančně přispět dobrovolným vstupným, díky kterému se celkem vybralo 2016 korun. Přátelského vánočního turnaje se zúčastnilo 5 neprofesionálních týmů různých věkových skupin. Turné se zúčastnilo 5 týmů plus minus takových 50-60 neaktivních hráčů, jelikož nemá být profesionální tým, takže maximálně jeden, dva hráče z každého týmu je profesionál. Mezi 5 zúčastněných týmů patřili FBC Dukla, KP Strakonice, Městská policie ST, nováček turnaje SK Sokolovna a obhájci loňského titulu TJ Balvani. Každý rok rozšiřujeme o jeden tým turnaj, takže jakož to byl 5. ročník, takže byl 5. tým. Letošní utkání o Zlatou Vánočku vyhrál strakonický tým městské policie, který už jednou v turnaji zvítězil, a to v roce 2014. Tak dneska to bylo super, byla skvělá atmosféra, všichni se bavili, takže úplně paráda. S výsledkem turnaje je spokojen i organizátor akce Jiří Pašek. S turnajem úplně super, kluci si zahráli, hráli vyrovnaně, všechny zápasy byly vyrovnaný, takže super. Vánoční turnaj o Zlatou Vánočku byl nejen hezkým sportovním zážitkem, ale i dobrým skutkem, neboť finančně přispěl dětskému centru Jihočeského kraje.
Vážení a milí diváci, na konci týdne se rozloučíme se starým rokem a vstoupíme do nového roku 2017. Dovolte mi, abych vám v novém roce za redakční tým Strakonické televize popřála pevné zdraví, osobní spokojenost a hodně pozitivních zpráv, které, jak známo, zlepšují náladu ve společnosti.